Ale ono i v tom velkém hesle se skrývá maličká pravda úplně. Prostě rozsvíťme si znovu hlas, si můžete přeložit do úplně toho nejobyčejnějšího, a to je chovejme se tady k sobě líp, vnímejme se vzájemně. Jo, to jsou velké, velké gesta, které ale mají naprosto reálný základ, nebo můžou mít reálný výstup. A my jsme chtěli, aby se mluvilo o těch věcech. No a když chcete, aby se mluvilo, uděláte to formou, aby se opravdu mluvilo. Takže já jsem naprosto spokojen. Jo. A bylo krásné, ta společnost se rozdělila na dvě skupiny a začali zuřivě diskutovat. Co chcete víc jako umělec než toto? Trošku bych spíš upřednostnil, aby, nebo trošku víc jsem chtěl, aby se diskutovalo o tématech, které tam byly nastolené, než o tom, kdo je nastoluje. To se zvrhlo trošku obráceně, ale v zásadě je to tak jako ten cíl to splnilo určitě.